Agnieszka, Paweł, nie ojcie. Ale się dobra osobę. Hraj už, dělej, hraj! Na co čekáš? Polož pětku. Dělej, šipku, čeká! Tiempo, basta. Zachu. Strašně dlouho jim trvá, než se zorientujou. A včera jsme někdy v té hře, jakmile to nerozehráli brzo, výborná akce. Jakmile to nerozehrajou brzo, tak ztrácí bal má druhá strana. Víš, aby rychle rozehrávali. To je totiž strašný, jo, že oni koukají. Oni nestaví se, víš? No a nestaví se nic, ale že nereagují, tak se nemá rozehrávat. Oni předtím se staví. Super, super, no dáte se tam. Pavle. Hraj už, Fildo, hraj! Ukaši! Ukaši!
Pavla.